vás čeká ve své místnosti, pane. Jasně, díky to. Hajzl, co se s tím Jeepem děje? Včera jsem psal do Pitley. Vždyť ti píšeš každý... Kapitáne, nevíte náhodou, kde je poručík Campbell? Jasně, musel jsem jí vysvětlit, co teď pro Vietnamce znamená. Nikdy o něm neslyšel. Ani se jí nedivím, já taky. Pro Vietnamce je to... Kapitáne? Dobré jítro, kapitáne. Zdravím, kapitáne. Pane, kapitán Boone hlásí příchod. Dobré ráno, Dané. Chtěl jste mě vidět, pane? Dostali jsme od starosty pozvánku na recepci na radnici. Co s tím mám společného, pane? Velení vyslalo novináře, který píše reportáž o našich poradcích ve Vietnamu. Přidělil jsem ho k vaší jednotce, na tu recepci s ním půjdete vy. Samozřejmě, pane. Měli by dorazit každou chvíli. Vyzvedněte je na přistávací ploše. Můžete jít. Ano, pane. Na co ještě čekáte? Kapitáne, nevíte náhodou, kde je poručík Campbell? Ale služba mě jednou zabije. Na tvém místě bych byl rád, že nemusím honit kokočet. Zdravím, jmenuji se Jimmy Davis a tohle je můj kameraman Peter Schultz. Dobré ráno, pánové. Kapitán Daniel Boone. Jaká byla cesta? Díky, kapitáne. Bohužel Peter má s létáním trochu problémy. V džungli to bude určitě o dost horší. To teda jo. Ale dneska večer půjdeme oslavit Ted. Tak honem na radnici. Oslava čeká.